Tak čo, Kubo, jak to dneska celé začalo? Jakú si dostal prvú indíciu, že asi nedojde? Hele, ležel jsem ještě v posteli ráno, myslím, že kolem 10. a chtěl jsem zrovna vstát a jít si dodělat set a přišel mi mail, naprosto krátkej, že dostala booking agentka informace od jeho managementu, že je nemocný nebo se necítí dobře a obává se, že je tady možnost, že by se koncert nemusel uskutečnit. Takovýhle mail, na který já jsem samozřejmě hystericky začal jakoby reagovat, takže jsem začal všem volat. Já prostě tour manažerce, jeho manažerce AJ, booking agence, tour manažerovi ještě, který měl jít s náma. Nikdo mi nezvedal telefon a já úplně konec prostě. Okay. A potom přišla info, že určitě teda nedojde. Ale to trvalo právě strašně dlouho, já jsem měl dneska den, O kolik jsi se dozvěděl? V 5 odpoledne, já jsem měl dneska opravdu den, když jsem se stárnul, tak o 15 let, jako uvnitř. Vyzeráš úplně taky písknutý, nevím. A protože to bylo strašně dlouho, protože ona mi napsala tohle a já jsem začal okamžitě vyvolat všem svým kontaktům v UK, protože já tam znám docela dost už booking agentů a lidí, Tony Black, volal jsem Antonymu a tak dále, řekl jsem jim tu situaci, vysvětlil jsem jim, že prostě se tohle nesmí stát, že nám to strašně ublíží, že musí, pokud že oni je znají, že musí kontaktovat ten management NG a musí mu vyřídit, že prostě se to musí stát, že je to pro nás důležitý a ať prostě udělají cokoliv, ať ho přesvědčej, nebo ať udělají to, že se to prostě stane. Že prostě já nevím, jak moc je nemocný, nebo není, to se v životě nedozvíme. Ale prostě ať se něco stane. Nabídnul jsem pozdější lety, že zaplatíme znova letenky, úplně nejpozdější let, to znamená, že přiletěl asi v 11 a pak by přijeli rovnou sem. Zrušíme soundcheck, dáme jim prostě ještě extra backstage nějakou navíc, dáme jim doktora, cokoliv, jakože nabídnul jsem prostě full service a ona mi na to odpověděla tak, jakože OK, já to jdu prostě řešit, jdu to zkoušet a od té doby jsem jenom čekal a vždycky to bylo, za půl hodiny budu vědět, půl hodina uběhla, píšu, tak co, za půl hodiny budu vědět, půl hodina uběhla a takhle jsem celý den jel. A co jste všechno mali pro něho ready, co jste museli vybavovat? Strašný kraviny, ale tak je to jasný pro hvězdu jeho formátu. Byly tam nějaký limuzíny, kterých se objednal, byly tam, mělo jich jet 6, takže 6 pokojů jako v 5 hvězdě, což je samozřejmě zaplacený. Speciální backstage, strašně velký rider, strašně moc alkoholu, asi 6 lahev Syroku, každý jinak ochucený, Hennessy, Remy. A zahnali jste mu úplně všechno z toho rideru? Všechno. Jako úplný, všechno je tady, speciální úprava stage a tak dále. Já jsem počul, že už Kevu všechno zjedl, to bylo by. Samozřejmě Kevu, když se dozvěděl, že AJ nepřijede, tak první byl smutný a pak mu došlo, že jsou nakoupeny ty věci do backstage, takže to prostě dáno. OK, a myslíš si, že to je real, že je chorý, alebo že sa mu nechcelo, najebal sa včera, neviem, jak to ty vidíš? Bohužel se to v životě nedozvím, oni mě všichni přesvědčovali, já jsem se jim pak dovolal, mluvil jsem s nima, že je opravdu chorý, já jsem říkal, OK, jestli zvrací, jestli mu je blbě, tak to chápu, ale teď přece, to přece zvládne, 45 minut, že můžeme zkrátit show, a tak dále a oni mi furt říkali, že opravdu je nemocný. Já jsem se pak dokonce Rebeky, té booking agentky ptal, jako řekni mi pravdu, je to prostě, myslíš si ty, že je to pravda, anebo si myslíš, že je to prostě vymyšlená věc a mu se nechce nikam jet a ona mi fakt do telefonu řekla, a řekla mi to velmi vážným hlasem, že ano, že si myslíš, že je to prostě pravda, že za to nemůže, že s tím nemůže nic udělat. A že prostě je mu fakt asi špatně, no. Ale nevím, hele, pravda je, já to prostě nechci soudit, stát se může cokoliv, může mu být fakt blbě, ale já si myslím, že pravda je bohužel někde napůl. O to víc mě mrzí a nechápu, proč teda ten jeho management ten koncert schválil, proč je to prostě přes 2 měsíce podepsaná smlouva a zaplacený honorář. Vlastně mi to nejde do hlavy, jako proč teda schvalují ten event, když je teda nějaká, možná, že se frajer rozmyslí v pátek ráno, že se mu vlastně do Rumunska nechce, jako. A keď hovoríš o tom honoráře, to kolko to bylo? To asi nemůžu prozradit, to jsou tajné věci, ale jako celkově se to pohybuje k nějakým 500 000 určitě, no, víc. OK. A myslíš si, že ty peníze vrátí, alebo to mají v té smlouvě nějak pošefené? Tam je to právě, to je ono, co nás čeká docela tricky věc, protože v té smlouvě je to pošetřený, že když se zruší show, ano, za nepředvídatelných okolností, jako je nemoc, zranění a tak, to znamená, že to jsou věci, za který on nemůže, takže je tam jako no return. Takže teď nás čeká nás papírování. Ta booking agentka říkala, že proto udělá maximum. Teď je otázka, jak jeho management se k tomu postaví. OK, tak to je všechno, budeme vám držet palce do piči, je to skurvená škoda. Je to škoda, no.
doufám, že to lidi pochopí, že asi si teda nebudu číst nějaký komentáře, že jsme si to všechno vymysleli, aby jsme natáhli nějaký lísky a tak. Odteraz budeš volat na reperou z Prahy. Hele, prostě mě to mrzí, já bych strašně chtěl sem bukovat tyhle lidi, ale tady to aspoň vidíš live, jak to v reálně funguje. A jsou to mladí nevychovaní smrdi, kteří si toho nevážejí a není to pro ně... Speaking of mladí nevychovaní smrdi, kteří si nic nevážejí, tak prostě... My tu robíme nějaké serious věci, víš, for the culture, a oni tu prostě robí pičoviny. Chod si dať šlofíka, večer dáváš 1,5 hodinové sety, takže... 6 hodin budu hrát dneska. Tak se užij. Díky. Čau.